Tak a máme tady další video. Ne, nebojte se, nebude to oprava porouchané kočky, ale bude to rozbalování. Máme tady nějaké dárečky, které nám dorazily z Číny, takže se podíváme, co jsme si to zase koupili a k čemu nám to bude. Ček číslo 1, sám netuším. A zvědavě už je tady. Jo, výborně. A jsou to náhradní vypínače na vrtačku, tam vůbec regulátory, takže takhle vypadá. No a v některém z dalších videí si ukážeme, kam ho umístíme a který nářadí díky němu pravíme, doufejme. Číslo 2. Jasně. Jdeme na něj. Možná to bude balíček číslo 2 a 3. Je to tak? A výborně, tady jsou to zdroje na Dinlichtu. S různými parametry. Tohle je zrovna 24 V, 0,53 A. A taky si doufám později ukážeme, k čemu to využijeme. Balík. Spíš více balíků jednou. Ano. Tak tady na nás čeká takže to je zbytek vlastně dalších zdrojů na Dinlichtu. Tohle je 12 V, 2,5 A. Podíváme se teda na poslední překvapení. Tady nám toho dorazilo víc. Tak, super. Kočička nám tady spadla na stůl. A to jsou vlastně vypínače, které jsou určeny na ovládání přes bezdrátovou komunikaci 433 MHz, zároveň i přes Wi-Fi, případně ruční ovládání. Tohle konkrétně má dvě relátka se spínacím a rozpínacím bezpotencionálním kontaktem. Takže zase ukážeme si později, na co to využijeme. No a v podstatě je to akorát ve více verzích. Totéž. Takže uvidíme se při instalaci.